Ahoj děti, stranu nadepsanou čtyři, plný obdelník, dokončíme čtvrtým cvičením, otvírám ho, vyčtete zadání. Slyším, že jste přečetli přečti sloupce a počítej. No a když máme takovéhle sloupce, tak my trénujeme tady na tom interaktivním cvičení, kde já vám pustím příklady, které vám budu říkat. Také a vy se snažíte vypočítat ten příklad dřív, než se objeví výsledek. Tak jdeme na to. 1 a 1 rovná se 2. 1 a 3 rovná se 4. 2 a 2 rovná se 4. Jedna a dvě rovná se tři. 3 a jedna rovná se čtyři. Dvě a jedna, stačí, když řeknete číslo. 3, Jedna a jedna. Dvě. 1 a 2, 3, 1 a 3, 4, tak to by stačilo, vrátíme se do cvičení a ještě jednou já vždycky podvlnkuju ten příklad, chvíli počkám a potom řeknu výsledek, tak 3 a 1 4.

3, 3 a 1, 4. Tak to jsme si zopakovali, procvičili sčítání a v následujícím videu budeme pokračovat sloupečkem, vlastně dvěma sloupečky na očítání.